Děkuji, paní předsedkyně. Tak především chci poděkovat paní zpravodajce za tu práci. A možná to bude trošku překvapivé, ale v zásadě s ní souhlasím téměř ve všem. A v čem úplně nejvíc je kritika komise? Mě popuzuje, že komise udělala v tomhle případě, a budu trochu tvrdší než paní zpravodajka, z veřejných konzultací komedii, z našeho výboru pest šaškárnu a z nás tak trochu hlupáky, protože máme neuvěřitelně málo času na to, abychom opravili všechny ty chyby, které v tom návrhu jsou. Trochu mi to připomíná situaci, ve které jsme byli s paní zpravodajkou v obrácených rolích v roce 2014 při projednávání legislativy o invazních nepůvodních druzích. Jsem velmi rád, že paní zpravodajka zavedla některé návrhy typu zavedení sankcí pro ty, kdo chtějí zatajovat plánované studie, změny způsobu nominace členů vědeckých panelů pro zajištění větší nezávislosti. Jednoznačně sdílím také názory, které se týkají větší transparentnosti rozhodnutí v oblasti řízení rizik, určitě publikování zápisů z jednání, publikování hlasování a podobně. To jsou všechno věci, které jednoznačně sdílím a podporuju. Komise slibovala, že ve svém návrhu zajistí větší transparentnost hodnocení rizik v potravinovém řetězci, ale osobně dost pochybuji o tom, že cesta, kterou se komise vydává, je ku prospěchu celé téhleté věci. Není mi totiž vůbec jasné, jaká je výhoda nahrazení stávajících seznamů informací v sektorové legislativě, které nemohou být skryty veřejnosti, seznamem takzvaně potenciálně důvěrných informací bez dostatečných pojistek, které by zaručily jejich zveřejnění v případě takzvaného převažujícího veřejného zájmu. A pak samozřejmě ty diskuze o tom, už vidím ty diskuze o tom, co to je vlastně převažující veřejný zájem a jestli nastal a jestli ty potenciálně důvěrné informace jsou v tomhletom seznamu a podobně. Mezi tyhle ty takzvaně potenciálně důvěrné informace komise navíc podle mého zahrnuje i některé informace, které jsou opravdu relevantní pro hodnocení rizika, jak pro životní prostředí, tak veřejné zdraví. A to se týká specificky informací o úplném složení přípravků na ochranu rostlin. Tam prostě tohle to není možné. Není možné, aby legislativa, která má přinést víc transparentnosti, byla krokem zpět. Takže některé ty informace z těch seznamů budeme prostě muset podle mého názoru odstranit. Pokud máme, a bohužel, tak jak řekla paní zpravodajka, my budeme muset respektovat tu cestu, kterou před nás komise tak arrogantně narýsovala, bez toho, abychom měli dost času na toto řešit a bez toho, aby měla impact assessment, tak my budeme muset velmi precizně připravit ten horizontální seznam informací, u nich se může mít za to, že jejich zveřejnění by značně poškodilo dotčené obchodní zájmy, protože on musí být vyčerpávající, když budou kolem toho nekonečné, nesmyslné diskuze a výsledkem bude naopak nižší transparentnost, než tomu bylo za současného stavu. Návrh komise je, a také o tom paní zpravodajka hovořila, nutno pozměnit tak, aby ten nový režim proaktivního zveřejňování neohrozil jednak samozřejmě přístup evropských občanů k informacím, specificky tam, kde to slouží jako poslední možnost, jak získat přístup k těm informacím, ale zároveň, aby neblokoval snahu průmyslu o inovace a samozřejmě, aby nesnižoval konkurenceschopnost evropského průmyslu. Tohle to prostě budeme muset odpracovat my a nebude to vůbec jednoduché. Považuji za nešťastné také formulování recitalu 27, podle kterého příslušná práva veřejnosti na transparentnost procesu hodnocení rizik mají být zvážena oproti právům žadatelů z řad podniků při zohlednění cílů nařízení 178/2002.
Tady jednoznačně budeme muset ten návrh pozměnit, přepracovat, aby nebyla poškozena práva občanů vyplývající z nařízení 1049/2001 o přístupu k dokumentům institucí a samozřejmě, aby nebyla dotčena aplikace Aarhuské úmluvy. To je prostě zcela jednoznačné. Tady zase je vidět, jak komise celý ten návrh připravovala prostě horkou jehlou narychlo. Nemožnost opětovného použití zveřejněných údajů bez souhlasu průmyslu. Opět budeme muset o tom diskutovat, že podle mého názoru by tohleto ohrozilo možnost kontroly nezávislými výzkumnými pracovníky. Bylo by lepší přijmout řešení, která používá Evropská medicínská agentura a které chrání použití tzv. Raw data od komerčního využití třetí osobou. To znamená, že každý, kdo by chtěl mít přístup k datům, by se musel zavázat přijetím podmínek pro užití. Ale to řešení, které navrhuje komise, prostě opravdu není dobré. Ověřovací studie jsou samozřejmě pozitivním návrhem, abych komisi jenom nekritizoval, protože by mohly vyřešit nedostatek některých údajů. V návrhu komise ale je potřeba vyjasnit, že tyhle ty studie nebudou použity místo zásady předběžné opatrnosti a nebudou sloužit průmyslu k, řekl bych, kupování si času pro udržování některých problematických rizikových látek nebo produktů na trhu. A poslední, s ohledem na tuhle nominku, bych se chtěl zároveň zeptat komise, jak v současnosti zohledňuje ty mezery, na které EFSA ve svých vědeckých stanoviscích často upozorňuje, kdy je dnes umožněno, že jsou na trhu látky i přesto, že chybí údaje, které by posoudily některé jejich vlastnosti. Děkuji.